Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video zase bude další filmová chvilka, takže vám zase ukážu nějaký moje oblíbený filmy, na které já ráda koukám a který jako stojí za podívání. Takže jako první tady mám Šifru mistra Leonarda, to je tak úžasný film, sice má asi 2,5 hodiny, ale vážně stojí za podívání. Na začátku zabijou nějakýho správce Louvru, a on kolem sebe, ještě než umře, nakreslí nějaký symboly a ten vyšetřovatel si pozve nějakého univerzního profesora, nějakého symbologa, aby mu to jako pomohlo rozluštit. A pak se k ním přidá ještě jedna, ta taky nějak řeší takový ty různý šifry a to. No a nakonec zjistí už teda, jak sobě jako ten osud nějak trochu přitáhl, že vlastně to chtěl ten správce toho Louvru, no a tak začne jako takový pátrání po různých takových jako šifrách. Já nevím, já vám to nechci právě prozrazovat, abyste byli jako překvapení. No, prostě pátrají o různých záhadách, takhle třeba ohledně Ježíše, Máří Magdaleny a takový. A pořád se dozvídají nový a nový věci a je to takový celý překroucený a na konci teda je to takový jako zajímavý zjištění, takže určitě si počkejte na konec, ten konec je úplně dokonalý. Já myslím, že to právě hezky jako je vymyšlený, je to teda podle knižní předlohy a jako úplně jako zvažu, že bych si to možná i přečetla, protože ten film se mi strašně líbí, určitě se na něj podívejte, pokud máte rádi takový ty záhady a napětí a zápletky, prostě všechno, tak tohle vás určitě chytne. Další film, tady mám Bezpečný přístav a to je moje srdcovka, mně se ten film strašně líbí, taky je trošku delší, myslím. Ale mě to vůbec nevadí, protože vážně je dobrý. Není to taková ta klasická romantická komedie, ale má to tam právě i takovou jako kriminální zápletku. Vlastně ta hlavní hrdinka jako před něčím utíká, snaží se utíct do jiného města. No a nakonec se teda usadí v nějakém tom přístavu, kde teda zatím zůstane, najde si tam práci, seznámí se jako s lidma z okolí a no prostě je pořád jako honí to, že někam musela jako utýct a je to takový právě taky jako zároveň romantický, zároveň tam je trošku toho napětí. Právě je to hrozně hezky vymyšlený, ta hlavní hrdinka, no vůbec celkově ta herečka Gillian Hoff je úplně úžasná. Je úplně úžasná, mně přijde strašně sympatická, strašně taková milá, já už sleduju i na Snapchatu. Ona je hrozně taková dobře prdlá, hrozně taková, nevím, strašně z ní jde dobře, dobrá energie. Hrozně hezky se na ně kouká, fakt simpuška. A hraje tam teda i Josh Duhamel, kterýho taky já mám hrozně ráda. Takhle ve filmech, ten můj oblíbený herec, takže tenhle film já úplně zbožňuju a určitě stojí za kouknutí. Další film je Čarodějův učeň, hraje tam teda Nicolas Cage, takže je to docela dobře obsazený, ale to je mi jako celkem jedno. Jinak ten film je úplně super, je to takový fantasy a je tam docela zasmějete, občas jsou to takový vtipný momenty. Je tam teda hlavní čaroděj, nějaký čaroděj, nevím, mistr Balthazar Black, který teda dostal jako poslání od toho čaroděje Merlina, že jako musí najít nějakýho čaroděje, že ten je spasí, nebo já nevím co. No a tak on najde takovýho toho učně, nějakého úplně obyčejného kluka, který je takový jako trochu matla, jako nemá moc kamarádu a nebyl ani nějak moc oblíbený. No a vlastně se stane tím čarodějovým učněm a učí ho různý kouzla a takhle a bojují proti nějakému takovému zlému čaroději, který se snaží jim to překazit a jako chce nastavit jako vládu nad světem a takhle. Je to taky takový napínavý, srandovní a i jako určitě vás to bude bavit, je to, nevím, čemu bych to přirovnala, možná k Harry Potterovi, možná něco takového, něco podobného. Je to takový stejně záživný, možná trošičku lepší, není to tak pochmurný, jak třeba skončil pak Potter, tady to je takový jako lepší. Další film, tady mám Chraň nás od zlého, pokud máte rádi takový ty vymítačský filmy, jako není to úplně takový to, že tam nějaký posedlý magor, to úplně jako ne, ale je to o nějakým policajtovi z New Yorku, který řeší takový nevysvětlitelný případy, pak se spojí s nějakým knězem, který teda taky dělá to vymítání a prostě po tom New Yorku se tam dějou takový nevysvětlitelné věci. Začalo to vlastně tím, že nějaký vojáci byli vlastně na nějaký misi a vlastně do nějakých katakomb, kde našel nějaký nápisy na zdi a najednou prostě se s nima stalo něco divného, takže by to byl nějaký divně jako posedlý a
byli jako, měli takový nevysvětlitelný chování a právě to tam ten policajt s tím knězem nějak řeší, jo, takže je to i na, je takový napínavý, není to vyloženě o tom, že jako tam honím nějakýho ďábla, to zase jako ne, je to takový mnohem, mnohem lepší jako, a je to úžasný a je to i trošičku strašidelné. Další film mám teda zase horor a je to Zajetí démonů a tenhle horor mám strašně ráda. Je to teda o rodině, který se přestěhují do nového baráku a ono tam jako se začne dít něco divného, začne tam jakože strašit, furt slyším nějaký jako zvuky a cítím nějak jak všude kolem sebe nějaký pachy a je tam pak zima a no, tak znáte to, prostě takový to, když tam straší. A právě si pozvou teda takový dva odborníky na paranormální jevy, je to teda podle skutečné události. Což mě vždycky úplně jako vyděsí, jako tento horor je podle skutečné události. Je. Takže když si pak představíte, že se to fakt jako mohlo třeba stát. No, to je jedno. No prostě tady ti dva odborníci, tam přijdu jako se na to podívat, jestli to třeba nevysvětlují to nějak racionálně, že já nevím, tamhle jim jako vrže potrubí a takový. No, ale nakonec zjistil, že teda to jako není úplně tak jednoduchý a že tam fakt jako je nějaká ta bytost a není tam, myslím, sama. No a tak to tam celou dobu vyšetřují, je to taky, no je to taky jako vymítačský trošku, jo. Ale je to fakt dobrý film, mě se hrozně líbil a těším se, až teda najdu v nějaký lepší kvalitě tu dvojku, protože na to se hrozně těším. Další film. Já mám dneska takový jako samý horory, ale tohle je takový, jako, tohle není strašidelný, takže je to spíš takový, jako, nevím, kriminální thriller. Jo, spíš thriller, určitě to jako není, že by tam byly lékavky, nejsou tam lékavky, to vůbec ne. Ale je to strašně zajímavý příběh. Hlavní hrdina teda dostane od své manželky k narozeninám knihu, která se mi jmenuje možná to 2023. Asi. A právě pak zjišťuje, že v té knižce jsou hrozně jako podobnosti s jeho životem, akorát malý drobnosti se třeba liší. A že vlastně v jeho životě pořád převládá číslo 23, je jako datum narození, všechno, když si spočte, všechno, kde vidí nějaký čísla a přepočte si to, tak mu vždycky vyjde 23. No a on se právě snaží jako zjistit ještě i podle té knihy, co se tam stalo, jestli se to fakt stalo, protože mu to přijde jako hrozně podobný s jeho životem. No a konec je hrozně jako takovej strašně takový převratný, jako nečekali byste to. Takže je to hodně, hodně napínavý celý film a že na všechno takhle přijde a je to fakt skvělý film. Fakt skvělý a hraje tam teda Jim Carrey. Což jako, já se zvyká, že on hraje takový ty takový ty šílence hrozný, jo. Že furt ty jeho ksichty jak prostě dělá třeba v masce. Tak tady se tváří jako úplně normálně a hraje i úplně normálně, vážně a jako jde mu to, jako úplně se divím, že jako ta role mu fakt jako sedla, což je divný. Nečekala bych to, ale ten film je úžasný. No a teď tady dáme na odlehčení ještě dvě animované komedie, ať tam máme trošičku, vlastně něco trošku veselějšího. Další film tady mám teda Zootropolis, který jste mi doporučili vy v minule v komentářích. Já jsem si říkala, že se na to teda musíme podívat s Tomem. A úplně jsme se do toho zamilovali, už jsme to od té doby viděli asi no, pětkrát aspoň. Protože ten film nás strašně chytnul, je to teda o zaječici, která se chce stát policistkou, ale prostě všichni jí to vymlouvají a nevěří, že to zvládne, protože jako takhle malý zvířátko nikdy policistou nebylo. A pak se tam nějak řeší nějaký případy zmizení a ona se to snaží teda vyřešit. Takže celou dobu tam prostě pátrá ještě s nějakým jako parťákem ohledně těch případů, jak se to stalo a proč se to stalo. Takže je to takový i kriminální, jo. Ale je to strašně super, ve mně se to hrozně líbí. Hlavně tam je takový nějaký ty lenochodi. Pokud jste to viděli, tak tam jsou lenochodi, který mluví jo, úplně pomalu a úplně. Už čekáte, když se konečně vymáčknu a oni se pořád jedou svoji takhle pomalu, ale je to hrozně vtipný. No prostě je to i sranda a určitě doporučuji kouknout. No a poslední věc, tady mám teda
hotel Transylvánie, což tak já si všichni jako znají, ale třeba to ještě někdo neviděl. Nám se to s Tomem strašně líbí, na dvojce jsme byli teda v kině a je to teda o různých příšerách a hlavní teda hrdina je hrabě Drákula, má dceru a aby teda ochránil všechny tady ty příšery před člověkama, před lidma, tak postaví hotel pro tady ty příšery, kde se můžou vždycky ukryt a vlastně lidi tam nemůžou a nedostanou se tam, protože musí přijít třeba přes nějaký, já nevím, les, kde jsou sami zombíci, takže jako nikdo jim tam nikdy nepláchne, no až teda jednou se tam nějaký kluk, člověk dostane a ten Drákula z něj udělá jako příšeru, aby zamaskoval, že to je teda člověk, nechá ho tam a no, pak se budou dít ještě různý věci, nechci vám to zase celý prozradit, takže na to se určitě mrkněte, pokud mám takový rádi takový ty srandičky, já nevím, je to hrozně jako i srandovní, je to super, hlavně je vždycky s tom máme furt koukaný blé blé blé, vždycky na sebe furt blé blé blé, takže na to určitě koukněte a pochopíte. Takže tohle to byla zase filmová chvilka, doufám, že se vám video líbilo, že zase třeba na něco kouknete. Dejte mi, když tak zase do komentářů vědět nějaký vaše oblíbené filmy, co vy doporučíte. Podle toho asi už víte, co se mi třeba líbí, jako animovaný komedie, to já můžu, horory, ne krváky, horory, spíš takový ty napínavý, lekavý a s duchama, to já můžu, a se zápletkama, to já mám ráda, takže víte, co mi třeba doporučit. Takže těším se, co mi třeba zase doporučíte a já zase na něco kouknu. Tak, tohle teda celý video, těším se s vámi zase u dalšího, mějte se krásně a zase příště, ahoj!